Ok, já jsem dalšího videa a dneska je máme tady konečně lobíčko. Ono minulý týden nebylo, já vím, ale to protože byla Darktide Euforie a vůbec se mi nechtělo, nebo řekl, že nikomu by se nechtělo, protože byl první den Darktide, tak se nikomu moc nechtělo lobby, nebo minimálně mě. Jsou tady dva diváci, já jsem jeden z nich a nechápu, kdo je ten druhý, protože se všechno vyhazoval, asi se tam ještě někdo stihl napojit, když jsem to zrovna spustil, nebo nevím. Takže bohužel, takže na mě, protože já už jsem na to několikrát doplatil, že tam vždycky nechám diváky a oni mi tam pak čárají po zemi a tady ty věci a já tady to prostě nechci, akorát mi to tam ruší, takže já to vyhazuju, takže si na mě prostě, je to takhle, už těch lidí začíná být prostě víc a víc prostě a dřív, když jsme sotva sehnali 10 lidí, tak to mělo výhodu v tom, že si zahráli všichni, co chtěli, ale teď například napíšu prostě heslo, přijde 15 lidí a 5 lidí prostě už je smutných, že to nestihnou třeba. Takže já prostě za to nemůžu, je to hra jenom pro 10 lidí a já chci být jenom jeden komentátor, protože to můžete poděkovat ostatním, že oni mi tam čarají po zemi a tady ty věci, nebo já to fakt nechci. Tam vidět, už by se mohla načíst hra, děkuju. Takže asi tak. Takže můžete na to koukat jakoby přes to, že jo, přes sledovat hru, You really sledovat should prepare zápas, for battle. ale ne přes země, nebo ne přes přímo ve hře, přes kreslení a přes prostě diváka přímo, což nevím, jak se tam dostal ten poslední, ani nevím, kdo to je, ale snad to bude nějaký normální člověk. Vůbec nevím, co to ani máme za týmy, nějaký BIM, což je nový tým, nevím, co ta zkratka znamená, abych se přiznal, že ono je trošku problém to rychle proházet a rychle odstartovat bez toho, že by se tam někdo napojil, stejně se tam někdo chtěl napojit. Takže asi tak. Je zajímavý, že Kvínka se nic nekoupila, už stojí na midu, ještě si to dá dvojitý ovečka, což je blink a to není moc obvyklý, protože většinou se to dává do díky. Ale může se to jet i přes tady, to neříkám, že ne. Rubik to jede přes supporta, co máte za kurýrka? Jinak, nový patch, samozřejmě Dark Tide, tady ty věci. 30 seconds to Nevím, battle. jestli vůbec mám natáčet Daretide, nevím, jestli na tom je něco Hello? záživného. Jestli chcete, abych natočil jednu hru Daretide, tak samozřejmě můžu, nemám s tím problém. Dají ten, tady tenhle pohled, počkej, já se nemůžu podívat, jako vážně. Jo, počkej, počkej. Aha, Takže já se bohužel nemůžu podívat z toho druhého pohledu. Ale to už jste si asi určitě taky všimli, že tady si můžete nastavit tenhle pohled. My Thank you. thanks. A The pak vidíte, battle jakoby, begins. přímo, jak kdy to bylo RPGčko. Já jsem trochu nachcípaný, mám takový hnusný kašel. Takže občas budu muset asi pít. No, lak. Třeba teď se musím napít. Odpojil se nám mid. Já se omlouvám, ale je to tak jeden z důvodů, proč jsem nehrál. Netočil. No a jako... Joker Life se mi nelíbí. Dneska furt padá Dota, aha. To já ani pořádně nevím, já jsem dneska Dotu hrál dvě hry. Takže asi tak. Tady mi někdo píše, ať mluvím do hry přes vlastně voice chat, ale to mě se zrovna nechce. Aspoň vím, že ten druhý divák je Apex. Takže asi tak. Takže to je nakonec puk na pik. Já bych řekl, že jsme mohli... Go. Co zatím bez kurýra? Což by měl někdo koupit kurýra, to je základ asi. Základ úspěchu je kurýr. Mě teda štve, že si nemůžu dát tu přehlídku, jak to je v češtině, přehlídka, což je docela vtipný. Kvopa už si posílá své itemy. OK, nice. Takže Kvopa si poslal botu spokojeně.
Nairoven nekoupili toho kurýra, což rozhodně dělají chybu. Takže ho uvidíme. No, rozhodně Midaři bude chybět, no za chvilku už bude mít na botlu. Možná po tady té skupině, no to ještě ne. Pokud dá teda všechny lázity. Hlavně nesmím zaspat Frostblood, nebo to mám ve zvyku docela. Já bych řekl, že na této lajně padne Frostblood, nevím proč, já myslím si to. Na míru to podle mě nebude. Nakoupa má zajímavou animaci, toho házení. Takže tady ta botla by mohla být, ale on si nemůže bohužel poslat. Dole je Invis. No. Zatím žádná akce. Nikdo nepokusil se dát na First Blood. Docela opatrná hra zatím s obou dvou týmů. Jinak, nikdo mi vždycky píše, že je třeba 18.55 a už jiní spamuju, ať napíšu heslo, ale já napíšu přesně až 19.00, když je lobíčko 19.00, takže to je důležitá informace, aby si nikdo nemyslel třeba, že jsem zapomněl napsat heslo. To já nezapomenu, to já to vždycky napíšu 19.00 přesně, aby nikdo nemohl říct, že jsem to napsal dřív a on to potom nestihl. Takže asi tak. Dál bych chtěl říct, že jak jsem si smazal Google Plus, už jsem to říkal v nějakém videu proč a tak, takže to už nebudu znovu vysvětlat. Tak nemůžu odepisovat na žádný komentáře, ani mi nechodí do schránky komentáře. Takže budu na komentáře odpovídat pod účtem Šeďa Šedinsky. Mám tam stejný obrázek, jako mám na tom normálním účtu, takže asi tak. Tam Google Plus mám, takže jestli někdo vám odepíše Šeďa Šedinsky, tak to jsem já. To je důležitá informace, nebo teď já jsem chtěl odepsat na pár komentářů, třeba se mě tam někdo něco ptal, proč jsem dělal tohle, proč jsem dělal tohle. Bohužel jsem nemohl a nechtěl jsem psát ještě pod tím druhým účtem, aby si nikdo nemyslel, že to je nějaký fake nebo co já vím, takže asi tak, takže teďko už to víte, a nevím si, proč jde na Facebook nic, jakoby kurýra, nemá ani peníze na kurýra, jestli to nemá položený, ne? Takže uvidíme, jak to tady bude. A to by mohla být docela dobrá linea, jakože Earthshaker společně s tím Timbrem, nebo tam mají damage i stun pěkný. Sice ten Timbr bude mít pořádný damage až za chvíli, ale to je to, co mluvím. On ještě až bude mít tu ultinu, což bude za 3 levely, nebo jestli si to dá jako do, já budu říkat kvěčka, nebudu říkat tyhle názvy, ať prostě všichni víme, že když řeknu kvěčko, že to je ten první spell, takže do kvěčka. Když já to většinou si to dávám, si dám dvakrát do toho brní, do toho Ečka a dvakrát do toho Timberchainu, což je dvojitý Bčko, takže asi tak. Uvidíme, jestli půjde stejnou taktiku, jestli půjde jinou. Ona je strašná výhoda, že tam je cooldown 4 sekundy, takže v podstatě skoro žádný. No, dobře, trochu jo, ale hrozně malinký. Uvidíme, přes co půjde Dům. Já bych řekl, že to bude Midaska možná. Ona se teď docela často chodí na Důma. Samozřejmě, já řeknu teda, že přidali 3 nový spirity, že jo. A to jste si už určitě taky všimli, protože tady to video nebude to na nejnovějšího toho peče. Takže přidali toho Earth Spirita, že jo, a Ember Spirita a změnili Storm Spirita, což jsem ani neřekl, ale to už ty, co hrajou Dotu, tak to musí vědět, což musí být všichni, co koukají na můj channel, tak musí být všichni, co hrajou do toho. Je tady docela Init a gang z midu, ale není tam Silence, takže není Antimagu se šance zabít. Bohužel. Tam byla škoda, že ten Danik netrefil přesně tou ultinou jakoby toho Antimaguse, ale i tak by ten damage asi nestačil, takže si tak. Já se ještě jednou omlouvám, jestli mi trošku si občas musí jakoby v krku, že jo, protože mám, takže
jak jsem trošku ještě nachcípanej, takže musím dělat taky to aha a aha. Takže bohužel. Zatím žádný frostbat, 6 minut žádný frostbat. To už je jak tyjo, nějaká pro game. Což minulé byla už fakt pro game, což jak já jsem to ale nenatáčel bohužel. A jak jsem pak říkal, že jsem z toho smutný, že jo, protože to byla fakt dobrá hra a doteď mě to mrzí. Pěkně Danik skočil, já nevím jestli asi nevrátil ten damage, protože on chtěl asi dožnout ten damage z toho Ečka, nebo to byla jenom náhoda. Nevím, jako jo, tady docela dostává Spektra, podle mě by měla umřít, tam, ne, tam to nebyla dobrá díka zrovna dvakrát. Je mrtvá, takže tady je furt blad. No ta díka měla letět asi, těžko říct, kdyby ji hodila sem, stejně umře, a kdyby ji hodila sem, tak stejně umře, takže ono to, no kdyby, že jo, kdyby stala tady, tak ji to pak vyhodí sem. Nevím, no možná tady někam se za to, ale stejně tam je prostě ta kvopa a tam může skákat taky všude, takže no to je v podstatě jedno. Ještě dole tady Timber se zkoušel poranič Majdolfa něco, ale bohužel těch stromů tady tolik není. Takže asi tak. Spectre už běží zpátky, je tam Purman Shield, což jí zvýší poškození, trochu vydrží líp na té laně. Je tam 7 minut Midaska, uvidíme, jestli Doom bude používat furt, nebo od toho taky je ta Midaska. Já ještě modlím se, že ta hudba neřve, nebo já se toho vždycky hrozně bojím. A už jsem na to několikrát doplatil. Teď to, bude to pěkným použitím Magic Wandy, to se musí nechat. Bohužel tam je mist, takže Šmajdal teď nejspíš umře a je to pěkně udělaný tady z liney od BIM, což bohužel fakt nevím, to ta zkratka znamená. A nevím, jestli se to tady dá nikde zjistit. Aha, trenéři, jo, oni mají trenéry, aha, tak toho jsem si našel asi. Takže proto. OK, takže Apex není v té hře, ale ten trenér, že? Takže asi tak, což je taky nová věc, že můžete být trenér a je to úplně mega hustý, ale až tak úplně mega hustý to není. No možná, když chcete třeba s kámošem něco ho naučit, nebo co já vím. Takže asi tak. Další lobby bych chtěl hrát, a to asi uvidíte, uvidím, jestli ještě budu komentovat. Protože dneska bylo lidí docela dost, což ono už je poslední dobou furt dost lidí. A řekl bych, že se vám ty lobíčka líbí a mohli bychom hrát to často ty lobíčka, až bych měl teda nový PC, o čem furt mluvím. Je tady pěkný init od týko. Strange to say, Radiant's middle tower is under attack. To byla velká škoda ty útiny. Tam mohl být, neříkám, že double kill, ale minimálně jeden kill tam mohl být. Jako tam přiběh nahystovaný Stone Spirit. Vyplatí to asi 3/4 mány, že semka skočí. Nevím, jestli to se nějak vyplatí. To ví, že ho. To ví, že ho asi chtěl napsat, že jo, ale tohle je podle mě trošku vystování many, ale jak myslí? Dole to vypadá jak? Zatím jsem nemyslel ani jeden kill, musím pochválit sám sebe. A škoda toho stromu. Spíš toho Timberchainu, to, i když i toho stromu, co tam kvůli tomu padl. Dole je regen. Což je rozhodně výborná runa. Teďko by se jim hodila, ale tenhle je dead. Já se omlouvám. Uvidíme, jestli umře i Timbersa, ale já bych řekl, že ten by mohl ještě escapenout. Bohužel, ne escape, je tam skoro ještě od stalky. Takže zatím 4-0, což je docela pěkný pro BIM. Což je fakt zajímavá zkratka, nevím, co to může znamenat. Bouráci, ne, to bude něco jiného. Nevím, na Lansi ty to vede Doom, který si pořídil i tu Mirasku plus. Nevím, jak je na tom se skóre, má 2-0, což je taky nejlepší.
Což znamená, že by se ho This is měli Madam. už trošku začít bát, Dairové a neboli White Lamasa trošku začít defendit. Kde je ta Spectra? Nebo já tady vidím, že je někdo mrtvý, kde je Spectra tady? Jo. Bylo jí 9 HP. Takže to je docela štěstí, dá se říct. Ale původně zbylo už 0 HP. A Danik už manu taky nemá na to, aby uskočil, takže to vypadá na další kill a to už je 6-0, takže to je docela funny, to se musí nechat. OK. Občas možná uslyšíte, ne, že uslyšíte, ale občas možná budu mluvit a najednou bude pauza, a to bude kvůli tomu, abych mohl kašlat, anebo kašlat, ne, anebo se napít, takže asi tak, nebo. Strange to say, Nebo Radiant's jsem middle ještě trochu tower is nachcípaný, no under ale attack. to už bych tady říkal po 189. Takže už to nemusím furt říkat, že jo. Takže asi tak. Radiant's já nevím, proč middle teď tower 3 stojí is tady na under spawnu, attack. no, to je. I have no reason to lie about such things. Běžte nikam, běžte. Už by mohli dát Radiant nějaký kill a tyko to na něj i vypadá, jestli tam trefí. Škoda, Šmajdelfa. A Danik už bude taky bez many. A když ne bez many, tak dostane Doom, ale teď tam bylo hodně pěkný čakram od Timbersava, krásný double kill ještě pro Spectru, což je jejich hlavní carry, takže se trošku vrátili do hry, hlavně ta Spectra. Ten double kill jí teďko hodně pomůže podle mě. Takže asi tak. Na druhou stranu Radianti mají no, BIM, nebo nevím co ta zkrátka fakt znamená, mají fakt silný carry, nevím jestli bych si troufnul říct, že to je nejsilnější carry ze hry, ale nemá k tomu rozhodně daleko. A má na něm ještě ty manty plus celý set, takže ty manty rozhodně jsou pěkný, to se musí nechat. A ty A ty manty jsou pěkný, no, ale zároveň i drahý. Už nemyslel ultinu, ale Danik tam docela nalít, že se toho nebala. Vidíme, že mu to fakt ani nevadí, byl mu 40 HP. Máš Magic Wandu? Ajajaj, Doom to chytil, nakonec to stihnul Rubik, což podle mě nemusel, protože Doom by to zabil úplně bez problémů, podle mě, aby si třetí kill. A možná by už byl trošku blíž k tomu rádlu, co staví podle mě. Ale nevadí. I don't mean to be alarmist, okay. But Dire's bottom tower is under attack. Ty mi používají vardy, což je nice. Radiant's middle tower is under attack. Dneska jsem zjistil, že když dáte vardu úplně přesně sem, jak tady čáram, už tam nejde čára, úplně přesně sem, tak ono to uvidí tady to území. Vidíte ty čáry, ono to v té řece nejde vidět, to bohužel. Tady to území a nevidí to už runu, což je docela funny. Takže rozhodně to dávajte vždycky tak někam na střed nebo tak. A ne úplně sem. No se mi dneska stalo, že to pak viděl jenom takhle. Sice to viděl pěkně sem, ale pak jsem musel dát vardu i sem, takže asi tak. Ale chybama se člověk učí, ne přece. Takže asi tak. Uvidíme, jestli tady něco bude, je tady na jiný. Pěkná ultina určitě krále na druhou stranu a tyko tam ještě Šmajdal s Doomem, ale tyko do. Šmajdal s Timbersalem dostal Doom, já se omlouvám. A nemůže nic udělat, nemůže si ani třeba čakrat, teď mu přišel kvůli tomu, že mu došla mana. A nakonec nejde ještě na base. I když má na sobě ještě dotku, tady se zatím drtí krystalku, krystalka nemá šanci bohužel, protože je to hrozný papír a nakonec si Šmajdal dal ten kill, takže pěkně tam zůstal, ale teď už by měl jít fakt back, což taky dělá, takže asi tak. Půjde si podle mě pro Bloodstone, měl si koupit spíš regen. HP podle mě, protože má Arcan booty už, takže by se mu regen HPček spíš hodil. Aha. OK.
Zatím se nic nepušlo, zatím nebyl žádný obrovský push ani z jednoho týmu. Což... Radianti mají Buglum, což si přiznejme je hrozně dobrý na push. A netka teko bude mít docela problémy, a zbyl 6 HP. A krásný rozštípnutí, nebo ne rozštípnutí, ale rozultění, aneboli manavoidování Pugny. Takže Pugna nevím kolik dostala, ale damage, ale co jsem tak koukal, taky to bylo asi půlku HP, takže rozhodně dost. Ten, kdo nechápe tu ultinu anti-mage, tak to je vlastně čím míň má many protější hráč, tak tím větší dostane poškození. A taky to dává mini-stun, takže se třeba použít, i když se někdo třeba chce odportit a vy mu to chcete zrušit. Takže to je důležitá věc, aby jste věděli, že i anti-mage má stun a je to i trošku plošný, má to rozsah kolik? 300? 300. Má to rozsah 300, takže když tam máte třeba Magnuse, narubete jednoho, on nebude mít žádnou manu, že jo, třeba za Pugna, nebude mít 900 many a vy dáte na ní ultinu, dám na ní ultinu na trojce, takže to bude 1,1 damage, takže dám všem tam asi za litra, který budou u sebe tam. Což je docela dost, si přiznejme, to by zabilo momentálně všechny tři. Takže asi tak. Ale oni až budou 16, tak budou mít taky o hodně víc many. A na druhou stranu i o hodně víc HPček, takže asi tak. Tady ta Vardka, to je ne nepříjemná, ale taky zajímavý spell od Pugny, že vlastně když protější tým použije kouzlo, tak to uděluje damage. Tam nevím přesně, jak je to, kolik to kdy uděluje damage. Ten to utočí. No, to je jedno. A snižuje to regenerování many, no, spíš to jakoby deregeneruje manu, nebo jak bych to řekl. Takže asi tak. Strange to say, Radiant's middle tower is under attack. Timbersaw tam jde na gank. A podle mě by Rubika mohli zabít, ale ne jestli nikoho víc, protože zbytek mají hrozný jumpy. Jako je tady kurýr, nebude na něj kill, ale... Je tam i Battle Furina, což není špatný, no. Je 18 minuta, dobře, ale špatný to není. Takže Timbersaw tam šel a... Nakonec všechny hrozně naharasovali, jak krásně to zahrál troll teďko, ale nemá šanci. Hrozně naharasili, když nakonec zabili jenom Rubika. Takže asi tak. Takže pěknej gank lomeno kill pro Dairy, nebo Vytlamasy. Vytlamasy, what the fuck, to skloňování, to je jedno. Nox SVK, Earthshaker, oh my god, už nemůžu mluvit, sakra. Dostává Doom, a, ale to by mělo přežít, bylo mě v pohodě. Má 200 HP, to, čekat skválně, jestli ho to zabije. Asi jo, 20, toho to vážně zabije, OK. Tomu to budou zde, on už to má na dvojce, on už jednou totiž je 11. Padl na topu, padl týr jedničková věž. Pušu si Stone Spirit. No, lází to lépe řečeno. Dire's bottom tower is under attack. Takže teď je otázka, pro koho to vypadá líp. Radianti mají sakra feedlýho Dooma. Je 11, má 4 killy. Jde použít Midasku, doufám. Má rádlo. Rádlo ve 20. minutě, to podle mě není vůbec špatný. Takže asi tak. Plus Midasku, to je důležité zmínit. Takže asi tak. A Dairové mají Spectru, která zatím na tom není moc dobře, mají Timbersava, který tam prostě v tom teamfightu udělá dost. A mají, nevím jestli lepší teamfight, ale mají rozhodně dobrý teamfight. Radianti jako do teamfightu mají možná Krystalku a Kvopu dobrou, takže... A nebo Rubika, když si stýlne něco dobrýho, ale to už záleží na Rubikovi. Samozřejmě uvidíme, co jak kdo bude kombit.
jestli tady budou nějaký velký combo play, teď se tady bude fight o tady tu Tavru. Vajdlama si ji chtějí nechat zatím, ale uvidíme, jestli na ně víc zatlačí Radianti, takže, nebo říkat Radianti, no, B-I-M, to je divný. Třeba teď byla ta pauza, no, o který jsem předtím mluvil. Tak co tady bude? Bude něco? Double zeď. No takže, krásná útina od CMky, krásná útina. A nakonec je to 3 za 3 zatím, a vlně by to mohlo být 4. Možná i 5. Nixon tam ale nepůjde nakonec, takže nakonec je to 3 za 3, ale mohli to být úplně epickou útinu od CMky a škoda, že si nepoužívá Magic Wendu, no možná by tam ještě něco předvedla. Dire's bottom tower is under attack. Nebo tam bylo 15 těch, že jo, steků, takže to by healnulo sakra dost, to by healnulo přes 200 nebo kolik. I don't mean to be alarmist, but Dire's structures are fortified. Nabití je 15x15x15 je kolik? Dire's top tower is being attacked like nobody's business. Nixon si pro tu Tavru chce dojít a už mu tam portí bohužel i Pugna, bohužel pro něj. Dire's top tower is under attack. Takže nakonec ta Tavra nepadla, byl u ní teamfight 3 za 3, což ten teamfight byl rozhodně dobrý. Z začátku to vypadalo jakože tak jako opatrně tady padly, že jo. Jedna zeď od toho Thershakera, to je druhá zeď od toho, od Rubika. A pak tady najednou si stoupla CMka, dát takovouhle ultinu. A tak nějak tam ty HPčka najednou tak rapidně klesly, že jsem docela koukal. Ona ta ultina už na druhém levelu jako udělá dostatiko. Pěkný kombo jakoby vlastně využití toho chakramu plus ty zíďky. Což už tady je poněkolikátý tady to kombo a ty to kombí ty. Teďko to můžou kombit i Radianti. Když nám dáme killy, ať vidíme, jak jsme na tom skillama. Je tady taková čakramová válka. Řekl bych, že šmajdalský. Nakonec není dead a zabili Dooma dokonce. Možná tam přijde i Spectra tam přišla. Dává si kill, což je mega kill killing spree. Nakonec tam padlo i krystalka, takže je to 3 za nikoho, což není moc dobrý pro Radianti, takže možná je to bude stát i Tavru. Byla pěkná útina od té Spectry, že tam přišla. Rozhodně dobře. Ale jako ta Tavra začne hodně padat právě kvůli tomu Netherblastu, no Kvéčku, co má Pugna. Nebo jak vidíte, tak tý Tavře to bere fakt dost. Krásný Fortify jsme mohli vidět. Takže ten Fortify jako může se to stát, ale stávat by se to rozhodně nemělo. Na to poupal další. Nixon si došel až pro Storm Spirita za Tavru. Už se tady začínají nakupovat sakra. To už se nakupuje jak v Darktideu. Pugna si šla pro Dagon, což je zajímavý. A Timbersaw už má konečně svůj Bloodstonek. Zatím je to 16-15, což je docela vyrovnaný na Tavry, když se na to podívám, tak rozhodně vedou Dyrové nebo Bethlamas. Vedou o 3 Tavry, což přiznejme si je dost goldů. Aby si nikdo nemyslel jako, že dost Taver, ale tam jde hlavně o ten rozdíl v těch goldech, že? Takže asi tak. Je tam teďko i Orchidejka, takže jak vidíme, tak nakoupili si, takže Pugna si koupila, takže to je jeden Dire,
Timbersaw, takže to je druhý Dyer's Vital Mass. A teď si koupili z toho svoji v uvozovkách hlavní nebo velkou věc, takže and I believe it is. Tam tady jde ten rozdíl v těch goldech prostě poznat tady v těch věcech. Takže Radiantům teď právě tady ty tady můžou chybět. Ale na druhou stranu tam furt je, tam je ten Doom, do kterého trochu vsázím. Nebo Doom je silný. A doufám, že nám to ještě ukáže. Okej, zase pěknou udělal od Crystalky. Jsem triple kill pro Dooma, jsem říkal, že nám ještě ukáže. A tyko, tady se potká s Timbersawem a zdrhá před ním. Ale na druhou stranu tady nejsou žádný stromy, ale ono to bolí od Timbersawa. Ono od něj bolí všechno. No a pěkně. Ten Timbersaw, nemůžu říct, že to OP, no to už by bylo všechno pro mě OP, ale ono jako ten damage je fakt obrovský. Krásná ulti, no? No, krásná. Prostě ulti na od Antimage. Ne. Která mu dala další kill na konto a už tam už bude mít mantu za chvilku. No už jí má? Už. Ne, ještě ne, ještě ne, ještě o 3900. OK. Napište mi do komentářů, jestli se vám líbí ten nový Soul Spirit. Jako si ho můžete prohlínout, hezký, jak by já sexy. Já nebudu říkat, jestli se mi dřív líbil víc nebo míň, abych nikoho neovlivnil, aby nikdo... Tak troll asi už počítal s tím, že asi nic neudělá. Takže asi tak. Takže mi napište do komentářů, jestli se vám líbí víc nebo míň. Že mě by to docela zajímalo, nebo jsem na to slyšel už hodně názorů a napište mi ještě, jak se vám líbí nový Veno a jak se vám líbí nová Wind Rangerka, ne ona, nevím jestli je vůbec nová, ale jmenuje se Wind Ranger místo Windrunner, myslím, že je stejná, ale Gyro je jiný a kdo ještě jiný, ještě víc toho je jinýho, asi teď nespomenu samozřejmě, Axe má takový vlasy divný, kdo ještě, teď si fakt asi nevzpomenu, možná ještě si na něco vzpomenu, jak to pak když řeknu. Takže asi tak. Tento tady všechno na sebe. Jak bych to řekl. Ten na sebe všechno bere z jungle pomocí rádla. Sakra, už vůbec nemluví, to je úplně hrozný. A Doom. Doom si teďko dostane pěknou farmičku. Nevím na co šetří, jestli půjde pro ACčko nebo pro co, ale jako dostal si 400 goldů na 300, na, jenom na tady tom, na tady těch dvou úsecích, co právě prošel. Na to padla kvopa a nakonec zatím padla jenom kvopa, ale uvidíme si, ještě někdo padne, on nakonec padl Antimagus a nejspíš hlavně padne i ta krystalka, která padla a padl. A hrají tam úplně všichni. Jesus, nestíhám to ani komentovat. Takže nakonec to je Team Vibe pro BIM, nebo její Radianti dostali Team Vibe totální od White Lamas a stálo je to jenom blbýho Earthshakera, takže jako neříkám, že je blbý ten Earthshaker, jakože by byl špatný hráč, ale jakože oproti celému týmu ztratit jednoho Earthshakera, tak to ten Earthshaker je jakoby nic, tak to myslím, jo, abych nikoho neurazil. Tady to je docela sebevražený port, krásný blink, ten krásný blink to bylo jako sranda, jakože to bylo zbytečný, měl se naportit sem a tu tabru prostě nechat padnout, nevím jestli tam byl vůbec nějaký pokus od Inai. Já ho tam teda neviděl, jsem viděl rychlej blink pryč, protože to nikdy nemohl stihnout, takže asi tak. Takže Šmajdalf se nám jde udělat EE, takže musíme počkat.
Troll to moc hrotí, jo. Jak je to možný, trole? A kolik bys si chtěl keríček? Dvě keríčka stačí? Dvě keríčka to je až. Ono by v podstatě mělo stačit jedno carry, jakoby hodně silný carry. Jako samozřejmě můžete říct, že Sunspirit je jaký carry, jo, ale to je jakoby taky to jedno hvězdičkový. Jako když si vybíráte hrdiny, tak tam máte vědět, že to je carry a máte u toho počet hvězdiček. Když asi někdo to jakoby všechno se dá zahrát na carry, jo, ale... Chápete. No takže asi tak. Ještě tady nepadá ani jednu rož. Což už je 30 min a podle mě už by mohl padnout troša. Jako má zase problémy tady se Šmajdalfem, protože ono je to prostě hnus, ale na druhou stranu na něj je hnus Doom a podle mě ho to nevím, jestli ho ten Doom zabije, oni ho chtějí denajdnout, ale krásně to sfailili ten deny, takže nic nedenajdli a Mickey Mouse nakonec taky umře a umře i Kopa, ale pěkná ultina od Shakera, ale nakonec tam Nixon dává další killa, Spectra bych řekl, že uteče. Teď vůbec někdo mi psal, ale já teď nevím, jestli ta ultina od Shakera byla dobrá nebo špatná, protože já jsem myslel, že je v Radiantech. A... Jo, takhle, aha, on, tak se omlouvám, ona ta útina byla od Rubika, já se omlouvám. Nebo já teď fakt jsem zmatený. Tam bylo najednou strašně moc lidí a najednou všichni dostali to ten damage a podle mě to byla asi útina od Rubika nebo Earthshaker. Nemá jiná cooldown, takže to byla rozhodně útina od Rubika, takže. To se omlouvám ještě raz. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný, ale poje. Už je tam Manta, no to byly i rusky, už je tam i Manta od Antimakuse. A Antimakus už jim tam bude sakra zatápět. Už mají DDčko, zatím furt farmí, což je to carry, takže není se čemu divit. Vidíme si tady už bude nějaký Roshan, oni si myslí, že jsou na Roshovi, ale oni nešli Roshe. I když už trošku začíná být takový ten čas, kdy se chodí Roš a rozhoduje se hra. Což zatím, tady ta hra je docela furt nerozhodná. Uvidíme. Tam bude záležet na tom, jestli Spectra bude něco tahat, ale vzhledem k tomu, že Spectra toho moc nemá oproti Antimagusovi anebo Doomovi, tak uvidíme. Tam jako nebude záležet jenom na Spectre, jo. Bude záležet jakoby na všech, jo. Ale hlavně na Spectře, Sunspirit tady prochází se a nakonec to utočil do toho anti-mage, i když to spíš vypadalo jak nějaký misklik nebo zničil nic, tak jakože. Ale dobře. Bude tam asi srdce pro Doom, a což je rozhodně dobrá volba. Dire's top tower is being attacked like nobody's business. A nic nebude. Žádná party. Spectra bude mít za 300 to své rádlo vysněný, jestli ho staví. Zatímco Timbersa už má Shivu. Takže rozhodně dobrý item na Timbra. A já... Teď to je taková ta část hry, kdy jsou všichni hrozně opatrní, všichni farmí a... Podle mě už se připravuje na takový, ne poslední teamfight, ale na jeden z posledních teamfightů, anebo na teamfight a pak se bude zabít troš, podle mě, nebo... Hodně to tak vypadá, že se snaží nafarmit na nějaký itemy. Takže uvidíme. Ti už klikají zbysy na Roshe, protože si myslí, že Rošou. Ale není to bohužel pravda.
A jako podle mě si i Dyrové pomůže, začnu myslet. Mikyho museli rozhodně vidět, takže už tam jdou a jako zjistili, že tam nejsou. A Miky na to Roche jde a řeže mu sakra hodně. A nakonec najde i Nixon, ale oni už je vidí a nevím, co tady bude. Nakonec nebude zase nic, všichni jsou hrozně opatrný. Tady to je trik, který byste měli znát, že vlastně zase tam zpět, když tady dáte tu svoji kopii, ilusku, co já vím, tak vlastně jde vidět takhle jakoby i na Roche a jde to použít třeba i tady, že uvidíte takhle a tak. Takže asi tak. Už tady asi... Je tady Iniz, a to od právě té Spectry. A ta dostala stun. A krásně šmajdal, to se musí nechat. Je tam čtyři za Spectru. Nakonec se buybackla a já už se tady píše GG. Uvidíme, jestli to už je fake GG nebo skutečný GG. Asi je to fake. Majdal se snaží urubat toho Roche, ale uvidíme, jestli ho možná. Nic se mě ptá, jestli můžeme dát GG. Radiant's bottom tower is under attack. Ojuj, teď ještě. Napíš mi to bez diakritiky. Já jsem Radiant's hrozný. Bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen. Ale mě ještě mají šanci, mohli by to ještě udělat zajímavou. Strange to say, Radiant's middle tower is under attack. Bury me in the royal catacombs. Radiant's middle tower is under attack. Chyba další z jedna z mých pauz. A ta pugna by měla padnout. Pěkně troll. Zasmečoval jak ve volejbale nebo v čem. Musel jsem moc nesmečovat, zasmečoval jak z tenise, co já vím. Whatever race Roshan represented is basketu, now, ale... it would appear Radiant's top tower is under attack. Nakonec si to vzal Timber, takže... Radiant's top tower is under attack. Takže tak. Houston, we have a problem. Radiant's top tower is under attack. Timber to půjde asi přes hodně velkýho tanka. Jsou tam už i drumy na krystalku. Radiant's top tower is under attack. Tak uvidíme. Zatím nemám co komentovat, popravdě, nebo jak říkám, je ta opatrná část hry a při ní se hrozně špatně komentuje. Ale teď už tady začíná nějaký Iniz a nakonec ani ten troll nepad, ale nejspíš padne právě kvůli Patrikovi, který ho už upálí rádlem a teď je tady ultina od krystalky, která rozhodně hitla Timbersava a ten ještě vstane a možná tam ještě zatopí. Přišel tam rychle ho začne přitahovat, bohužel nakonec se ten T-Fight trošku otáčí, začne dostat Radianti a padly tam dvě hlavní krýčka a podle mě Krystalka nemá šanci. Já bych řekl, že je upálená prostě. Tak teď už bych řekl, že to může být KK. Dire's middle tower is under an extraordinary amount of stress. Nevím, jestli to... ještě někdo ruší, je to KK. And I do mean dire. Okay. Takže nakonec Doom ani Antimagus nestačil, i když to je docela zajímavý. I když, protože mi to přišlo hrozně to. Hrozně, že byli měli dobrou formu z začátku. Ale ne vždy to rozhoduje carry, jak jste mohli vidět. Takže tady to bylo nevím kolikátý fanouškovský lobíčko. Já se omlouvám, zase moje pauza. Jestli se vám líbily, tak jestli se vám nelíbily, tedy zlejky, jestli máte rádi moje videa, tak mi dejte odběr a čau tě.